Studentka Masarykovy univerzity Natálie Touchinová bydlí v Blansku. Je zvyklá každý všední den dojíždět vlakem do Brna. Z důvodu výluky na této trase bude muset od poloviny prosince za studiem dojíždět náhradní autobusovou dopravou. No tak co se týká prosince, tak to mi asi až tak nevadí, protože mi končí zimní semestr a do Brna pojedu fakt párkrát. Ale horší bude ten příští rok, kdy budu muset jezdit tím autobusovým spojem. Bude 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Mezi Adamovem a Blanskem je od září z důvodu začátku prací železniční provoz omezen jen na jednu kolej. Kvůli tomu byl pozměněný jízdní řád a vlaky mívají zpoždění. Už tady jako nejezdí tolik vlaků, jak tady dřív jezdívalo. Prvé, když to začalo tady tohle, tak to jelo hodně pozdě. Adamovské nádraží se za rok promění v moderní vlakovou stanici. Celková rekonstrukce vyjde na 834 milionů korun. Modernizace nádraží obsahuje bezbariérové ostrovní nástupiště s novým kolejištěm, lávkou nad tratí se schodištěm a výtahy, moderní výpravní budovu a parkoviště pro 30 aut. Stanice v Adamově prošla rekonstrukcí naposledy v roce 1998. Železniční infrastruktura v dané lokalitě prošla poslední zásadní rekonstrukcí v průběhu 90. let. Většina cestujících, včetně Natálie, počítají s tím, že kvůli zhuštěné dopravě na silnicích budou muset cestovat celý rok minimálně o půl hodiny déle. Pro TV Stisk Tereza Hiská a Aneta Šamšulová.